On se endl stream teď, ty kokot. Háry, už. Nigma. A on jdeš píču. Valí. Dáme takhle, mrtko, budeš mi dlouho? Co si myslíš, ty štětku má? Oh, nice. Tak vypínej a jdeme. A jde? Jdeme čeknout, jestli to funguje, no. Yes. Jenom taky možná na ček a nemuseli bychom tam kacené pičoviny dělat, Mara. A jo, vlastně. Jeď bro, to je jedno už. True shit. Turbo negales. Negabile. Yes, čo? Dobrý. Okay. No way, že to funguje. Ještě za do píč tu bednu tady. No to cením. Jdeš pryč. Proč tam je tohle vždycky? Ani já správdu kam. On to předtím svítilo, protože to bylo vybitý. No já Ty to je bílý, když to zaplený. Co jim to říká? Sir, protože já jsem zvyklý, že když máš UPS na víc ovladačů. Ready? Já tě 3, 2, 1. go for it. Takže. Já jsem neudělal ten timer zase, to je jedno. Shit that thing. A bude rozbitý. Help to hear more. Okay. Kdo ti pak do tutoriálu? Yes sir. Může píču, dětko. Ne, asi. To já jsem docela spálný, ale to je vše. Čekám na tebe. Proč mi to vždycky vyskočí tak málo? Ty seš... Nesvět. Jo. Proč mi vždycky... Come! Degeš. Já bych úplně vypnul stream teď, no. Je to úplně jebe. Jak je to titul? Když to nemusíš v hlavě odklikávat, jak kokot. Už to je než na parteřinách. Ne. Přeskakuj. Ono to stejně dáš po chvíli. Já bychom fakt ušetřili teď i na těch maličkostech, co nám pak rozdělujou. Ty 3 minuty právě. You know. Jako, jelikož jdeme hned první run normální, tak můžeme prostě zkoušet první ostrov, dokud to nedáme úplně nejrychleji. American Red Hats. Negabele. Mám ještě clean pohyby, no, nemám. Mě už docela jdou. Těžký na tom kontroleru se zvyknout. Dvojku zmrde. Livestream. Udělám, vole, hlavu, monitor. A my máme webku, to je na píču. Mě to zajímá. Skončíš, jak by si skončit měl hlavu v monitoru, vole. Mě tam vždycky nejde dashboard, mám na konci. Nice, nice. Jdou po tobě. Finally. Wow. To nechápu, jak tu kytku vždycky nemůžu zabít. Jsi neměla asi rezerv. Čo? Ama no. To bylo nějaký. Nice, podbít tady chci. Když jsem tam mohl skipnout vlastně. To je jedno, jdi. Type shit. Jsi mě fakt neměl saveovat. Neměl, měl bys to rychlejší. Ale to je jedno, aspoň jsem tam měl tu kartu na konci. Tohle čo? Tohle kliky ty, mě to nebaví.
Jsem budu brát příště křídu, kámo, aby neklouzalo ruce. Tak nalezení na stěně. Čimčalku. No nebo to se dělá i na stěny, víš co? No, Ty gripy. Ty píčo, kam jsme jednou byl, úplně jsem si rozjebal ruce do píči. Já jsem se pak vysušil úplně a já jsem pak zkoušel den, že se odrazím. Víš co? A že chytím se dalšího gripu, kam nedosáhnu. Kámo, totálně jsem si strhnul ruce. Když pílnul jsem jak banán, kámo. Tak až. Škoda, že nemáš ten dash, jump, no dash, parry a jdeš zpátky, víš co, už to nejde. No, jako challenge. To je docela šit, že teda jenom umí, to by mělo být jen na normální. To je tak OP, kámo. Má úplně dobrý movement. Ještě čungu. Když takhle klipuješ nahoru a bum, to musíš čekat, než tě skočí dolů. To je degejský. Dobrý. Wow, viděl jsi to? A už jsem chtěl saveovat bez píče. To se u toho mohli hejbat, tuto Viktor. Normálně nejde. Mám pocit. Sorry, yes sir. Company gas. In action. Type stuff. Dobrý, 3 minutky. Teď urychlit všechny ty cutsceny a hovna a budeme happy. Oh shit. Skipuju s tebou. Čo. On to může volat stejně jenom já. A jasně se. Rozklikat na čelis. Clean. Have it. Incredible. Sorry. Ty vole. Co ti spadla? Vape. Čele, tam aspoň dojdu zatím. Jsem šel do zimy. Varetníčku. Můj vape. Help. Úplně stejně zvolit. Perfekto. Žubu. Varesníku. Kámo to... Kámo, já se to normálně zabugoval, jak jsem byl rychlej. On to dělají v ránu vždycky tohle. Je docela dobrý, jako po 5 minut a už mám na to učili s Chalengám všechno. Ne ještě? Jo, dobrý, jasně. Teď se nesebe spal než u toho. Ne, tak to nefunguje. Jde to, ale musíš to glitchnout. Musíš jít do šoku a do bose úplně stejně a pak se spavneš v bossově jako. Konečně, kam vždycky úplně unavuje tam ten craft mastering, vole. To před bossem prostě. Jo. Oh shit. Oni se nedal dobrou kartu, to bylo šlo. Pojď, já budu mít dvě hlavky zpátky hned. Jasně. Čum. Big Shangas. Varasník. To snad ten malý gupy nedá ani jeden útok. No, Kámo, já jsem zjistil. Tady jsem mám ještě 3 životy. Jsem zabil docela, já mám kámo. ještě jeden. Tam zjistím, že mu můžeš dát dokonce 2 karty. V tom to se jako přenáší do 3. fáze. Ale? Jo, hned jak uvidíš, že se spavne ten hrob, jenom na vteřinu, tak skočíš a dáš mu prostě, kámo, kartu. A pak ještě stihneš druhou, než se začne hejbat. Já to vždycky misuju ty EXky na to poslední fázech. A je to rychlejší, no. Ano, to je. Stupuješ. Je to na tobě, Varesko.
Jsem nezaparkoval aeroplan, píčo. To se Finally. zajebal toho asi. Jak předtím. Protože to bylo dobrý. Ty jsi mysnul jednou vlastně. Yes, sir. Krása. Shit, Varesko, to jsem nevěděl. Oh no, já jsem dal blbou kartu. Příští tvůj. Doufám, jak cítím. Protože To už tak razím. tvoje šance. Pojď Varesko. Ty Varesko! Kokot. Sorry, Igro. to bylo plánovaný. Zarezneš mě? Co už nejde. No, to mohla být to, mrtka. To mohlo být Varesko. Backshot, kurva. No tak to bych měl. Sorry. Já jsem fakt riskoval. Nice. To je spadl. Já jsem prdel, kámo. No to je dobře, to je dobře. What, kámo, jak nedostal hit frér. Heavy. Poslední byla Lepší. To bylo docela nice, to bylo rychlé. To bylo 50 český. Yes. To bylo to je pomalejší než dneska. To je přišlo teda rychle, jak jsme jeli. A čas máme lepší, tam jsem měl 9 minut, asi teď. No to jo. To jsme udělali nějaký hovna, už nevím jaký. Tím skipováním, jak to dělám všechno rychle, už teď jenom nečelujeme, tak víš co. Čelis. Chlapče, nasaď si čelis. Špísky. Máme timer pojebaný. Seru. Teď už by to mělo být čel, jsem bezpečný. Kamaráde, to úplně není čel. Ty píčo, úplně Zase. free, kámo. Jsi škot, nevadí. Už půjdu. Helikoptér. Jdeš ty? Yes. Jo. Bylo varesný docela. No, co? To je easy, úplně máme laky. Tepe to tady ty mrtvé. Co dělám? Docela dlouhý. To nebude Apollos, brácho. Jedno pere jsme chytli. Čas pěkný jak svině, ale... Tady docela ne. Myslím si, že to bude úplně slow as shit, nigga. To bylo dobrý něco. Zatím všechny fajty, čo? Ta druhá fáze byla Já bychom žáby dali dobře, žádný tygři, jo. První had a pak klidně tygři. Radši ne. No, ne, ani jednou spíš. Ani jednou radši, ale aspoň první had. Klidně Bull. Chicago Bulls se tam pošlo, vole. Hady jsou lepší. Na hady můžeš To jo. používat úplně free broku a karty, no. Ale u Bíku taky, vole. Ale prostě Ale jak tam je ta broka těžší, jo. Shit, jo. Dobrý. Garážový stav. Vole, zajebal jsem 2 karty. Nice. To bylo docela veresný. Asi si jednu na metr. Respektu. Slyšel jsi, to bylo veresný. To bylo hodně varusný. Shit. Riskis. BOOM! Oh! Jak jsme... Nakonec to bylo docela libový ta smrt. Úplně najednou jsme ho vypli, KO. Insane. Týpek dostal dvojitej, kámo, hák zleva i zprava. Dostal. Klapáčky, man. Dostal sluchátka, vole.
To bude docela boring komentování. Ani ne, kámo. Zajebáváme si. Já jako aspoň hraju dobře, no. Teď první pravá challenge, kámo. Žádný tygři Skibidy. a žádný hit. Ale ani jsme jednu nerestartovali zatím. No tak teď možná, ne dobrý. Chytnul jsem to dobře. Zabíjíš broky? Jo. Tak jsi dole, vole, tím tam, vole, upravuješ tlumič, nebo co, vole. Varesičko nechci kecat, to vypadá dobře. Jsme docela zajebali. Nevyvaresovat se tady hlavně, to je škoda prostě. To je zázemný potenciál. Tak jsme. První mis. Další přeskakovat. Ahoj. Over. Overwatch. Over blazer od kámo, nebo něco. Beru. Okay. Dáváš ty spiny, jo? Jo. Clean. Ani nesty. Hadě. OK. Čo? Oh. Jdeš brokou, vole. No, to se nevěřím. A ty máš čelis, bro. Pojď hadě. Čel furt. OK. Lepší než tygři. Beru taky broky. To už nemá cenu teď skrývat. Tak nejdu brokovce na píčku. Co? Beru. Ber, oh shit. Hej, tak to docela serem, ale jako dáme to. No a teď padnou hadě, děláš to klidně. To si děláš. Hamo, to je už je třeba po čtvrtý, se to stalo takhle. Shit time, kámo. No. Ani Starskip, ne, a jako není to špatný, furt je žlutý. Ale furt to těch 10 vteřin No, právě. musíme si zrychlit vlak, ten nám to poslal. A To byl to... první boss za dlouhou dobu, co jsme dali nad 2 minuty, kam jdeš? A jo, vlastně kam jdu. A to už je jedno, jako mohl jsem tam. Čáme jak debilci totální. A tady fakt zapomenám, vole, má Varesa. Sebila. Čerstvý Varesa, kámo, na prodej. Čerstvý Vanessa, pojďte si pro ně. Litr za gram. Teď to vole olej z mekáče. Litr za gram, čerstvé Vanessa, pojďte si. Jak vole, když prodávají třeba bodůvky, kámo, u metra. To už jsem nádůj dlouho neviděl, taky ty trhy skoro. Ty tam jsou chleby, vole. Boring ass shit. Chleba je pehnus. Zastřelují všechny výrobce chleba. Ale jenom toho normálního Šumavy, Šumava je hnus. Neodplnější pivo ever. Pivo, jo. Dobrý pivo. Jako děláš to ze stejných surovin, takže. Dělám. Žádný nádobíčko. No taky nejsem jako. Jako, radši nožem. Ale jako, vezmi si kočky. Dobrý, držím hubu. Cerebra, moje kočičky. Já bych si zdechl třeba ty červený zmrde. Vypadni odsud. Ne, ať se nechá hitovat zadarmo. Ale já nechci ultimu s ním. Směš jak žít, kámo. Pak ať se nenabiješ učku. Radši bombu. Já nic nebudu dělat, je to na tebe. Aha, tak, já jsem... No nevím, aspoň že si si nenabiju. Počkej. Si myslím to jedno. Pět nahoru. Nahradil jsem druhou. To bylo hodně rychle, jo. To říkám, vole, to je strašný skill, to je na té fázi. Michael Jackson. Oh shit. Kde je Michael Jackson? Šla s ním, prošla se. Walking the dog, man. Takže... To nikdo nedělal? Zmrde. Ani jedno. Ty žide. On jde Stejně máš tu novou hmlu. On šel oh. Nestřílej, vypadni. Nějaký unlock je teď na těch sedačkách. Ale tohle bude hodně rychle. Type shit.
Má fakt obrovskou tu hlavu, když nelítáš nahoře, tak ho trefíš po celý mapě doslova. Až na tu čepici. Hej, to není moc rychlý. Ale čistý aspoň. Jako čistý to bylo. Hej, tohle je možná náš nejlepší čas, co jsme kdy měli za to. Jo. Dobrý varesnici jsme, no. No, vlastně jsem se nevím. Ten doběhneš, vole, co mám koupovat. Prosím jeden hard. Málem jsem si koupil smoke bombu. Imagine, takhle dobrý run. Tak budu čelit a dohrám to i tak. Já ušetru. Alebo... ne. Vedle mi to bylo trošku. Ne, když někdo píchne, jo. Vares tam přímo do života. Přímo neprodal. This nigga man. Ne, mu jenom mě střelil, když na to Oh! Já je můj, protože dám víc hitů. No, oba jsme máme stack. To je on. Ty zuby. Ta kůže. Máš tady. Tam heal. No! Dobrý. Já mám pocit, že jsem teda mimo mapu ten. Viděl jste? Play? To bylo play. Ale žádný karty. No way. No, já jsem dal kartu na ní, když... To byla ještě ta špatná fáze, kam. No to bude se na mě, kotě. Oh. Rolling Jones. Boom. Ta byla pomalá. No. Já jsem na ní použil karty, když měla ještě Taky, tu... ne, taky mě bejtle. Když střílela, tak to. Mm. OK, to není tak hrozný. A pasili jsme to. To je jedno, nehrajem A+. Bylo by to cool, ale je mi to jedno. Já jsem 3 pery, ne? Jsem měl Jo, životy navíc. 2 fazole a pak ten obří, vole, bomba. Plesknul jsem ho po řetě. No ty Varesy vlastně tady. Já Varesu. Už jsme u Varesa. Už jsme za Varesem. Má být skiplý. Jo, my máme to pojebaný Varesa. Timer je shit, to je jedno. To neřešte. Co se nepočítá. Jedeme jenom podle toho spodního času. Bereš? Jo. Moje Varesa. Nechceš switchnout už? Díky. Bereš? Varesus. Ber assist. Sere mě, jak se, když hází někdo bomby, jak se seká celý. Sorry. Mega. Všechny tam jsou tvoje, další odcházet. No jo, ale já nevím, jestli tohle dám bez hitu. A jo, dám. Nic? Jsem to nedal? Další. Dobrý, nechal jsem tam poslední bero. Yes! Jenom ultinu, no. Miss. Big Von. Teď jim hovno kurně. Já jsem Apex Predator, tady těch holů. Není holu. Nějaký démon, vole. Holubí. To je odporný dítě, kam se to hlavou. Matyáš Ty koupat. smrde. Tak teď žádný srdce, bro. Ty máš takový štěstí. Nebo spíš nemáš, vole, to je umřeš. Negalet, hop. I Balgin. No, ty farmíš tady, pojď už farmit tam. Jsem zabil to srdce. To může být to srdce, Já ale vím, no. je to úplně na píču. Já potom nikde nejdu kam. Jo. Jako schválně. Ale dobrý, chill čas. Než dřív. A+, zase. Já jsem pak už tam šel přímo pod něj a mu jsem nafarmil ještě bombu a Mohl pronosem. jsem tam mít, no. Měl jsem na to hápku. Ale chtěl jsem A+. Yes. Já si to switchnu rovnou teď. Oh shit. Varesník. Vares uvařil. Povařil jsem.
To bude dobrá ta hudba v této hře. Zatím ani jedna smrt na bossu. Ani jeden reset. No, tak to myslím. Maybe. Shit. Ale je dobrý, že ještě žije. Bude rychlá ta další fakt. Mega. Hit? Jo, Já dostal. neměl ani jedno růžovýho, vole. To je shit. Ne. Kamo. No, nemůžu umřít na tomhle bossovi, to nedělá. No way. Nice. Jo, on ještě žije! What? No chance. Jo, a mám 2 životy aspoň. Dobrý. Já jsem projel oboje, kámo. Já jsem to zajebal. Hej, shit. Musíme to dát, nesmíme umřít. Máme moc dobrý čas na umírání. Yes, a nestresuj zase. Já nestresuji. Kámo, proč mi tak dlouho trvá ten kokotovi? Vytěchtej se ty mrtko a teď chcípneš. No. Yes! To jsem potřeboval naopak. To je dobře. Shit. Dobrý, mám dole. Shit. Dobrý. Ty vole, už jsem si říkal, že jsem nerespal, jsem se bál. A dobrý. Bacho! Ne, Tady to, a to nejhorší pak chytneš stres, kámo. ne, já čuju. U tohohle se čuju. A tohle se mám rád, já hraju. Ale víš co? Hraju ho docela nice. Když Nebo prostě... jako nice, no, skončil jsem se divákem. Ale právě když chytneš tu sračku, že omylem si to posere najednou. V ranu. V jaký fázi jsi to? V té druhé jsem na to posral. Jo. To jsme ho nezabil. Já myslel, že už je mrtvý, pak jsem tě šel raznout a on ještě žil tam. Slyšel jsi to? Já jsme na mě. Hej, Byl to very. máme fakt dobrý čas. No way. Říkám, kámo, ty malý věci zlepšit. Oh, jsem myslel? This nigga spit in fire. Type shit. Kámo, žádný mrak. Já jsem právě vždycky, počkej, Oh. Bude na poslední chvíli, co to jde, kámo. To jsem posral. Měl počkat se mnou nahoře, vole. A nevadí, to dohraješ už tak. Já nevím, mě tyhle nejdou ty platformovky, ale Mě normálně jo, nevím, co teď dělá. Baresní pás si přeskročil, vole, ale limit. Můžu stát? Oh. Shit. Ty vare jsou malý, zachcaný. Čelem. Jo, čelem. Když ještě jednou chcípnu, budeš mi hávka. Yes. Kokot. Čem? To bylo dobrý. Jo. Jenom jeden útok, no. To bylo nice. Bohužel moje hávka tomu odsekla. Nepřidali, ale čas dobrý. Yes. Jako docela jsem goat v tomhle. Stars. Jsem goat. Za tohle, kámo. Jako sorry, ale do píči. Slyšel jsem, že... To je další blokáda našeho ranu. Čau. Teď už ji docela dáváme. Kdybychom jí dali třeba pod minutu 10. Hej, ale i když jako je umíme, tak furt buď fokus, kámo, buď lock in, Jo, teď já jsem. to neznamená, že umíme, že vole, si nemůžeme pojebat u nich. No jasně. Just saying, man. You know the drill, man. No vy tady vibe, jsem se nedal nabít. Kámo, dneska na session bude dobrá na skateu do píče. Repráčet. Jak říká Alešběr? Muzička, vole. Kokot. Já jsem ti to říkal. Já jsem ji viděl, ale jsem o kousek. Bo 2 chytil joystick.
This bitch is down. No, Drake. ale Mě jako utekli jsme tam. What? Jo. Nice. Zdrnul jsem. Už je dat? Ne. Jo, je dead. Pojď středem, jdeš. Já tady. Nezimberu. A jo. Tak jako to chápeš, no. Jo. Ty double jumpová mrtko. Tak využiju to, ne, když to mám. Nice. Tak to bude down. A to je škoda, že přežila ještě. Takže přežila, man, chcípla někde off screen. Šunka, jo. Ty 4 hápka no hit, bro. No hit. Pod 1/10, já jsem to říkal. Teda mohlo to být než switchovala. To by bylo nice, ale co už. Mega dobrý, kámo. Hodně se zase zavaresoval tady. Já Dragon, ty tohle. Tak jsme. Já říkám, ty platformovky jsou mrtky prostě. Jsou no. Hlavně jak je to RNG. No jako říkal jsi to a na Drakovi se docela čeroval. Jo, ale i tak mi to Já jsem vadilo. v první fázi dal 2 hity po sobě, vole, protože tam nebyl mrav. No, já jsem se naučil vejtit tam u něj. Že Já vej... bych měl, a já jsem chtěl být u něj a dávat mu karty, už se. Yes? Jo. Pozor, Čel, já to otočím, bacha. nevadí. Aha, já jsem myslel, že budu chillovat. Sorry. Je bacha. Aspoň jsi to zabil, to je jedno. A je dobrý. Jestli je stěnu, musí nabít další. Ano, no, man. Já doufám. Shit. Tam je na. Bereš? Jo. Ty jsi takový hloupý Vareso. No! Já jsem ještě chcípl. Mám tě. To bylo shit. To se omlouvám, jako. Aspoň jsem dal celou ultu. No, to je pravda. Ale to bylo shit. Shit. Super. A ten... Sorry. What a play, man. Tak jsme. Sorry. Čau. Mám 3 Varesa ještě u sebe. Jestli chce nabít ulti, no a záběr. Dávej karty, vole, ale dobrý. Byla skvělá ložina. Hej, tak tahle fazonka pojebala. Dobrý, já už jsem se bál, já dostal Kámo, hejt ještě. Nám to sorry. strašně pojebal, sorry. Ale to true. To se mluváš ty? Kokota, no dělat facku. Okay. Ale jako furt po 2 minuty. Bohužel no, včela úplně tak krásně. A... Máme vlastně nejliquid, víš to? Ale ty máš víc nabitej, bej. Mrtko. Čemu mám červený? Zdechl za chvíli. Jdeme powerbanku, ne? Ode mě. Jako teď si budu nabít, bej. Já budu, co mám pár ráno. Tady, yes. Štětka stage, vole. Už tam nazval, tam nerán. Ježiš. Aspoň dala. Nice, dík bracho. Úplně, já tam měl víc. You know how it goes, man. Ty vědět, že jsou plný mrt. Jo. Ještě, že to dává jenom v první fázi. Nebo i v druhý? Jo, i v druhý vlastně. Úplně teroristé ze mě se stal. A on vždycky dělá zvuk jak Ninja. jak letadlo. Shit. To mě hitlo, děláš prodal. Mě taky. Hodná. Máš taky štěstí. Ale to už je čel, to už máme dohání. Podesnice, pojď sem. Sorry. Road wave. Kámo. Čel. Doufám. A já, víš co, já tam potřebuji ten dash a tam Kámo, mám jestli nám to kvůli tomuhle neuzná. typu... Mor! Ale tu máš lehčí tady. Vohodně. To mám, no. Hej, jestli nám to neuzná kvůli.
Tak tě vykastruju. Proč kvůli mě, vole? Ne, ty jsi tam cíkl nahoře zase, a kvůli tomu nám neuznali ten minulý round. True. A neumřel jsem úplně nahoře. Umřel se nahoře. Jako teď? No třeba tady. No a i předtím. To jsem byla úplně, to jsem byl tady. Jo? Skoro off screen, no. To, ty vole, kámo. To je jedno, že tak máme dobrý run. No a k čemu nám to bude, když nám to neuznají, vole. Dobrý pocit. Ten už mám. Skoro z některých ranů, co jsme dali, ušel, no. A to vlastně nejvíc screen, co jsme s ním měli. To určitě. Tohle by úplně v pohodě mohlo být pod 45, kam. Jestli něco je to neposledem, fakt jako hodně. Zaresníku, pojď sem. Ještě jeden. Yes! Já na tom bossu si já se ani nebojím, bude dostat nevím. Nebo si to ta druhá fáze je taková... Zaresní. Kroptonácka. Oh. What's up? Je hodnej. Jsem si říkal, že si ještě nebude dát. Nechám se na ruku jednu. To nepřeskočíš, ale... Musíš kartu. Whatever. Já nevím, jak jsem to viděl z toho? Ne. Já jsem byl v té textuře toho prkínka. Třeba čtvrtkou těla. A neuznalo mi to hit. What the fuck? To je crazy docela. Stážky. 1-1, to je znamení, že vyhrajem. Jednička je jako výhra, vole. Jo, To je znamení výhry. to už zmatiky nemám. Bro, to je znamení výhry, vole. Zmatiky mám. 5-0-0. Je imagine, že už jak máš 1, 2, 3 místo. Vždycky v nějaký soutěži. Takže by místo toho třeba bylo 7, 11, 6. Proč? Máš tak divný nápady. Že mělo číselnou hodnotu prostě. Rodwave? Je dneska ve studiu? U nás? Už byl? Teda v Keni? Viděl jsi to? Takzvaně cleaning ten mezi námi profesionálními speedrunnery. Kdo bude? Zdravo. Sklidos. Oh shit, win bro. Oh shit. Jdeš píčo? Jsem mi úplně zajebal, kámo. Jsi mal brokoli. Hej, nechceš umřít? No, chtěl. Bejtuju. Barol půjde. Barol šel. Kde jsi to? Kámo, já jsem byl ten barel, tahle celá část, ty dvě části, co tam má jako zuby, tak ty byly ve mně. Zase. Se rozpla. Všechno v tobě, kámo. Kámo, a nic, žádný hity. Stávky. Ty píčo, nevím jak. Clean run. 34 je crazy, kámo. Tady jsme normálně třeba ve 40. Ty píč. Tady jsme byli minuli 48. Tak teď už jenom vlák, ať tam posadám. U ďábla jsme ale netrénovali. Ne. Myslíš, že dáme? Jo, věřím tomu. Já nám věřím. Jsme locked in as fuck. Hrám lebuje. Pojď, ne. Štětko, tady máš raketu za to. Ne, dobrý, aspoň nedala piráta. No, ale žlutá. Fuck. What? Ty jsi byl v ní? Jo. Teď budou piráty. Kámo, já jsem Ne, proč jsi byl nahoře? Já jsem se nemohl hnout, kámo, sorry. Mrtka mě uzemněla. Já Pojď, jsem- yes! Měl se jet doprava, tam. Mrtka mě uzemněla. Hej! Hej!
kokote, kámo. Jeden si vzal, Jo. ale pak si dostal jednu. No. Je, stihnu. Tady jsem ukrátil tam tu fázi. Jo. Very nice, very nice. Very sweet, very political man. Oh, úplně se mi rozjel. Oh, pomoc. Chci se hrotit. Já jsem se zasunul do jí hlavy. Jako Lego break. Zahárka. Co ty štěťule? Co to hraješ? Na koho to hraješ na klavír? Na koho hraješ na klavír? To není klavír. To je jaká to? Houslo. Houska. Violin. Sarský. No to jak jde dneska. Je to Ratatouille dneska. A teď? Vláček. Musíme tu předposlední fázi nějak, vole, líp dát prostě, no. To nám to minule poslal, ty duchové skurvený. Yes, musíme je zabíjet a já musím chytat perema. Nebo ty můžeš taky. No, i když nemůžeš moc dobře jak já. Tady. Nemůžu, protože mě to hází nahoru. Yes, to je vertigo. Jo. Týpek má vertigo i rolo. Zpráva. Ještě tady, vole. Nevadí. Shit. Doplníme vitamínky. Ještě u duchu budu mít hodně pery. Jo, to jo. Se je budu sbírat. Jenže ducho. Mrtko. Stihneš ještě si dát tam hárky, poslední. Yes. Odkud půjde? Zprava. A zleva. Shit. Sorry, radši. Já jde čo? Edvarde, co děláš? Edward Skeletrix? Irova? Co mě hitlo? On má hitbox ještě. Ty kokos. Sorry. Ty zabiju. Nezabij. To říkají vždycky na firmě si, mezi sebou týpci. Vždycky se tam serou. Proč tam musí dávat ten první vždycky? Ducha ven. Jdeme. Jo, jdeme. Yes. Jo, jdeme. Tam. Já tuhle fázi fakt nesnáším tam. Co? Jak si to... Stačí ti jeden nechargelej charge na duchy. Ano, tohle zmrda. No. Nice. Mám se respawnout? No, určitě no. OK, but... Na serveř, jen mám. Věřím ti. Shit. Nevím jak. Viděl jsem move, jak jsem proskočil s těma plamenama a dal kartu? Jo. Kámo, já byl teď tak lokem, úplně teď ticho všude. Mě tohle vůbec nejde. A tohle bylo zábavné, Ale i tak ale v docela pohodě, pomáhá. ale kámo, to bylo tak intense. Je Čo, máme to dneska. Dneska po 45. Tak aby nám to vzali. Jestli nám to Yes. nevezmu. Tak kámo. Under 45 man, today. To bude třeba v 15. To určeme. To, kolikátý jsme byli 22. prakticky, nejblíž. Budeme třeba 21. Což 45. Říkám top 20. Dneska top 20. Když dáme třeba 43. Tož nevím, jestli Top 20 je třeba 39. Hej, dobrý kartě jak sveň. Kámo. Neposer to. Neboj. Ne, zase čel, kámo, musíme se stresovat. Ty mě stresuješ, vole. Neposer to, prejme. A nemáme se stresovat. Tweaking na klídek. Než penis. Hop. IH, vole, ty mám IH, ty mrtko. Že to nová gamblící. Štětko. Tweakington zelený. Kámo, nevím, jak jsem to hitnul.
BUM! Kámo, já vždycky vyskočím a on se skládá, tak už letí charge na něj. Jo, já to taky dělám někdy. Úplně teď jsem ho plesknu, ten poslední. No, pod 45 si nejsem úplně jist. My jsme měli za 30, že to ne? Peacemaster, man. 6-5 a ještě mám hard drink, kámo. To je libový. Tady ho musíš chytit. Nemusím, můžu se No jako nakonec. nemusíš, ale bude to vypadat líp. Odchytím se ho tady na za rok. Tam jsme. Zase jsem nesmou charge. To je varasto. Ten byl hodně rychle. Kámo, ta goofy animace toho Magmana, jak skáče, vole, po zemi, jak žába, vole. Check this out. One time. Žábošuk. OK, tohle měl být chill. Tady se dneska načaržuju karty. Já tady radši vysadím. Už to bude tak chill, boska. Peníze. Nemáš moc karet. Ale mám 6 HP, kámo. Na final face a nemám ani jeden, nemám jeden hard drink. Přesně bychom to dělali OG way. Že bychom si stoupili z tu ruku. Ale na to nám trvalo třeba 7 let. BUM! Bomboknot. Kdybys to neznal, ty zmrdá hranatej. Jak to I tak máme A+, a dostali jsme třeba 18 hitů dohromady. Třeba 87 hitů. Hitů z bonga? Co? Hitů z bonga jsme normálně, ale musíme speedrunovat, kámo. Po 45. Máme 2 minuty a 5 sekund. To chill. Ještě animace rychle musíš proskákat, kámo. Log in, fuck, jako. To je true. Tak dělám. Musí to být první pokus, aby to bylo pod 50. Po 45. Tady varesinku, yes. Měříme si? Jo. Nehráli jsme ho. To nevadí, dáme. Log in. Jak jsme. Žádný spider, žádný kolotoč. Bude. Yes. Don't risk it for biscuit, man. Pak jde zpravo. Vím. Jde zpravo peč. Já tam koukám, neboj. To je varesníček, kámo, úplně mi nahrál. Hraje nám do karet, Tak se říkáme, že speedrunnery. a on no hit zatím. Bounce nigga balls. 4-4. Tak to bude na nás. Vím. No půjde, no. To víš, jo, ty varesko. No, oba dva. Oh shit. Holy shit, man. Pozor. Má varesku. Nevadí. Má vareskou oblast u mě. Bavili varesní oblast. A zabil tady ten impalu. A zabil tohohle. Crying like a little bitch. Yes!
Yes! Yes, do píči! Holy To byl fuck, man. krásný rám, bre. Nejlepší run, co jsme kdy měli? Takový pocit, a nejsem si jistý. A plus, kámo, ještě, ty koko. Hej, to bylo skoro všichni bossové A+, kámo. Dáš se mě píne. Kámo, adrenalin, do píči. Já vypínám Steam. Mějte se vy bastardi. Banga